Upřímně, mě mrzí, že Nokia začala na náš trh tak trošku kašlat. Zrovna když se společnost pořádně rozjížděla, řada zajímavých telefonů se k nám letos bohužel nedostane. Jediným kouskem z druhého pololetí, který dostal české občanství, je totiž Nokia 7.1. Vypadá to tedy, že na Vánoce už asi žádnou novou Nokia nedostaneme, ale naštěstí stojí tahle 7.1 opravdu za to. Čím rozhodně ten telefon každého zaujme, je zpracování, což už je u nových Nokia tak trošku zvykem. Telefon nejenže hezky vypadá, ale především z něj máte opravdu solidní pocit. Tvary mají ostřejší charakter, ale hrany naštěstí nijak neřežou. Ve skutečnosti mi už dlouho nepadl žádný telefon takhle skvěle do dlaně. Jednoduše je Nokia 7.1 pohodlná na držení, hezká, bytelná, no a relativně i kompaktní na dnešní poměry. Jen tedy ty tlačítka by mohly být trošku níž. Vepředu je pak moc hezký 5,8 palců Full HD plus IPS-kovej displej. Podle parametrů nejde o nějak výjimečný panel, ale díky HDR-ku a dalším vlastnostem, jako je zpracování barev, patří mezi vůbec ty nejlepší displeje ve své třídě. Nemluvě o skvělé čitelnosti na slunci a velice přesné automatické regulaci jasu. Mrzí mě pouze absence notifikační diody, jelikož ambientní displej tento prostě moc se nahradí. Můžete sice zapnout, aby se obrazovka periodicky rozsvícela, když dostanete nějaké upozornění, ale v zájmu úspory energie jsem tuhle tu možnost u IPS-kového panelu prostě nechal vypnutou. Baterie tu má totiž jen 3060 mAh, což je u těchto v dnešní době kompaktnějších telefonů s úhlopříčkou pod 6 palců standard. Na svoji kapacitu není ale výdrž špatná a nějakých 30 hodin běžného používání telefon zvládne. Zkrátka, do konce dne mě telefon dostal vždycky a nabíjení skrz USB-C je zároveň pěkně rychlé, takže stačí v případě nouze zapojit telefon do nabíječky jen na chvilku. Z celkového pohledu vás ale výdrž nijak extra nepřekvapí. Abychom si odbyli ale ty negativní věci, jediné, kde budete po hardwarové stránce zklamaní, je paměť. V této třídě dnes nabízet telefon totiž se 3 GB RAMky a 32 GB úložiště bych si už asi moc nedovoloval. Má sice prý přijít i 4 GB varianta, ale ta bude samozřejmě dražší. Menší paměť ale neznamená hned špatný telefon. Čistý Android 8.1 tu běží naopak přímo báječně a nikdy jsem se nesetkal ani s menším sekáním či zpomalením. Snapdragon 630 česká na hladký chod prostředí očividně bohatě stačí a ani výkonově to není ořezávátko. Nemluvě o velké výhodě Nokia, kterou je program Android One. Díky tomu můžete čekat časté a rychlé aktualizace, o čemž svědčí i fakt, že Android 9 je prý pro Nokia 7.1 již ve fázi interního testování. Bez příkras, největším překvapením byl pro mě potom fotoaparát s logem Zeiss hned nad rychlou čtečkou otisků prstů. Jedná se o 12-megapixelový foťák se světelností f1.8 a ať už je den nebo večer, tenhle ten telefon vytvoří velice pěkně detailní snímky s velice věrnými barvami. V noci jde sice vidět výrazný šum, ale zase telefon neztratí detaily, byť jsou fotky tmavší než u konkurence. Osobně mi to ale nevadí a chválím také bezvadné ostření, které rychle zaostří i při makrofocení. Jen moc nechápu ten druhý 5-megapixelový senzor pro snímání hloubky ostrosti, jelikož už přirozený bokeh efekt vypadá dobře, no a mezi fotkou v portrétním režimu a bez něj je rozdíl prostě minimální. Pokud jste tedy zvyklí na úplně rozostřené pozadí u konkurenčních přístrojů, zde i na maximální bokeh efekt je za mě ten efekt rozostření prostě nedostatečný. Nadšenci do videa teď jistě zpozorní, protože video je možné natáčet v tomhle telefonu až ve 4K při 30 snímcích za vteřinu. No a trochu škoda je, že elektronická stabilizace se přidá bohužel jen při Full HDčkovém rozlišení. Přední 8-megapixelová kamerka pro selfie režim tady můžu říct, že je spíše průměrná.
Tak a teď víte o Nokii 7.1 asi všechno podstatný. Prvotřídní zpracování, plynulý a čistý Android, parádní displej, velice dobrý fotoaparát a vlastně třeba ani zvuk ze spodního repráku není vůbec špatný. Otázkou je, jestli chcete dát za telefon se 3 GB RAMky nemalých 8790. Pokud ne, ani se vám nedivím, ale i přesto nemohu jinak než tuhle tu Nokii doporučit. Mě dělá jen radost, a to i přes průměrnější výdrž nebo tu až moc velkou bradu pod displejem. Zkrátka, žádný telefon není dokonalý a obzvláště, když vybavenější Nokia 7 Plus jen o 200 dražší a Honor 8X je zase daleko levnější, tak minimálně ta paměť zamrzí. Nokia 7.1 se ale jednoduše povedla a minimálně těm z vás, kteří hledají trochu kompaktnější telefon, by neměla chybět v tom nejužším výběru. Jestli jsem vás na ní navnadil, tak samozřejmě koupit si ji můžete klikem tady nahoru. No a schválně zkuste mi i vy napsat, co si o tomhle telefonu myslíte. Jako vždycky, nechte mi dole pod videem komentář. No a jestli se vám video líbilo, tak můžete dát i palec nahoru anebo video sdílet. To je pro dnešek všechno, já vám hrozně moc díky za sledování, no a budu se těšit, že se uvidíme příště. Jmenuji se Petr, uhramobil.cz a čau u dalšího videa.